dnešní otázka a odpověď se týká partnerské polarity. Píše mi žena, co s opačně polaritním mužem, velmi ženským, ve vztahu i sexu pasivním, velice zranitelným, zraněným absencí otce. Jak mu pomoct, aby byl i sám silnější a šťastnější? No a já teda na úvod řeknu něco k tomu, co to je vlastně ta polarita, protože abyste rozuměli tomu konceptu, my ve vztazích se často přitahujeme na základě polarity, to znamená, že jsme každý v něčem jiný. A opravdu se to opírá o ten plusový a mínusový pol, jako jsme zvyklí z fyziky, a čím větší je na jedné straně plus a na druhé straně mínus, tím víc se ty póly přitahují. A my také máme takové póly v sobě, dalo by se říct ženský a mužský pól. A ten mužský bychom v celku mohli označit za yangový nebo plusový, ten ženský za mínusový nebo takzvaně jinový. S tím, že ať jsme muž nebo žena, tak zastupujeme obojí kvality, tu mužskou i tu ženskou. Je to přirozené, je to zdravé, je to součást našeho života, že ty mužské a ženské kvality, yinové a yangové, plusové a mínusové, máme v sobě všichni, nezávisle na tom, jaké máme tělo. S tím, že v tom ženském těle pro nás bude zřejmě pro většinu z nás přirozenější a příjemnější, aby převažovaly ty takzvané ženské kvality a v mužském těle naopak. Co řadíme mezi ty ženské kvality? Je tam například plynutí, uvolnění, měkkost, nelinearita, spousta věcí, radost z plnosti, z množství výběrů a tak dále. Zatímco u té mužské polarity máme například kvality jako struktura, disciplína, řád, radost z ticha, radost z klidu, radost z toho, že se nic neděje a mnoho dalších. A ve vztazích si většinou vybíráme k sobě partnera, který má jinou polaritu než my sami, protože pak se lépe přitahujeme. Naopak, když nám polarita chybí, tak můžeme mít vztah, který je takový bratrsko-sesterský, kolegiální, organizační, že si dobře dorozumíme, ale jak se říká, není tam ta jiskra, není tam vášeň, ten vztah není tak šťavnatý. Takže my tu polaritu chceme. My chceme se cítit živý, probuzení, chceme mít tu šťávu v životě a vztazích. A jak už jsem říkala, partnera si vybíráme podvědomě, často tak, aby měli jinou polaritu než my sami. Když je ta polarita hodně odlišná, tak to může sebou nést velkou vášeň a hodně flow a radosti v tom intimním životě, ale může to sebou nést i velké neporozumění v tom každodenním životě. Ve chvílích, kdy si říkáme, jak je to možné, že ten druhý se chová tak divně, že jak může něco takového říct, jak může něco takového udělat, protože jsme tak odlišní, že opravdu nechápeme jeden druhého a v souvislosti s tím, když nevíme, co s tím, tak opravdu může vznikat i hodně zranění, protože máme pocit, že ten druhý nás něčím zraňuje, ubližuje nám svým chováním a komunikačně to nemusí být úplně jednoduché. Tak obojí má svá plus i mínus. My ve vztazích přirozeně chceme určitou míru polarity, aby jsme se přitahovali, aby to bylo živé a šťavnaté. No a současně ale nechceme, aby jsme byli zas moc odlišní, abychom si vůbec nerozuměli. A pak se někdy setkáváme s tím, čemu říkáme opačná polarita, a to je to, kdy já jako žena stělesňuji víc těch maskulinních kvalit, to znamená, že třeba já jsem ten, kdo dává větší pozor na řád a strukturu v našem společném životě, hlídám čas, hlídám termíny, zajišťuju, třeba i víc vydělávám, to může a nemusí být tím znakem, jo? Můžu jako žena víc vydělávat a být jinová a ženská, ale může to být taky jeden z těch rysů, že jo, který typicky jinak patří k těm jak kdyby maskulinním kvalitám, protože peníze jsou současně i ochrana a zajišťují bezpečí, což je ta maskulinní. Ten maskulinní dar je i ochrana a bezpečí pro tu ženu. No a ten můj muž tím pádem bude třeba femininní, protože kdybych byla jako žena hodně maskulinní, tak je dost pravděpodobné, že si budu vybírat femininního partnera. Příklad by byl zaměřená manažerka, vedoucí, stavby vedoucí, žena, jasná, strukturovaná, všechno má v cajku, všechno má pod palcem
A velmi často taková žena by vstoupila do vztahu s mužem, který je naopak třeba citlivý, empatický, je to umělec, malíř, hudebník, masér a vlastně stělesňuje hodně těch ženských kvalit. To znamená, když já jako žena jsem hodně maskulinní, tak je možné, že si nebudu chtít žádného muže pustit k tělu. A když, tak si pustím k tělu muže, který je víc femininní, který vlastně stělesňuje a žije to, co já jsem v sobě někde potlačila. Ne, že bych to v sobě neměla, ale potlačila v sobě. A nebo jiný model by byl, že si vyberu partnera, který je ještě víc maskulinní než já. Jo? Takový jako ultramaskulinní. A to mi dá prostor, abych já se mohla uvolnit a změkčit. Když jako ženy jsme hodně v té maskulinní energii, tak po čase býváme hodně vyčerpané. Souvisí to s únavou, protože naše tělo je stuhlé, my se cítíme opravdu stěžklé tou mírou té zodpovědnosti a stáváme se takové ostré a tuhé, a což není výhodné ani pro nás, ani pro náš intimní život. A ve výsledku partnerovi začneme vyčítat, že všechno leží na nás. A vlastně v tom vztahu to není moc šťastné. Z toho dlouhodobého pohledu ženy bývají v těchto opačně polaritních vztazích hodně unavené a muži zase bývají takový bez energie. Protože když muž žije hodně ty ženské kvality, tak se může stát, že mu tak nějak najednou začne chybět energie do života, motivace k životu, vlastně mu bude všechno jedno, bude si tak jako plynout a nebude mít takový ten drive k akci. No a proč vám to vyprávím, je i to, že velmi často se setkávám s tím, že tyhle takzvané opačné polarity nejsou v souladu s tím, jak to máme uvnitř sebe. To znamená, že ta opačná polarita je slupka. Já jako žena, která, řekněme, má tu ženskou esenci, typicky ženskou polaritu, v průběhu života můžu projít nějaké zraňující situace a ono to způsobí, že se zavřu. A že si řeknu, ne, já si radši všechno ošefuju sama, celý svůj život si budu řídit, žádnému chlapovi už se moc neotevřu a vlastně vezmu tu kontrolu do svých rukou nad sebou, nad svým životem, případně nad ostatními a nebudu si chtít do života pustit maskulinního muže, protože už sama hodně zastávám ty maskulinní kvality a ten maskulinní muž by vlastně se mnou vůbec nechtěl být v té maskulinitě a já zase s ním, protože se můžu bát, že on mi bude moc kecat do života a podobně. Nicméně zatím je často velmi hluboká touha se uvolnit, odevzdat se, nechat se vést. Akorát je tam třeba strach, je tam nedůvěra, může tam být právě bolest z nějakých minulých zkušeností nebo zkušeností rodových, jo? To můžou být zkušenosti maminky, babičky, a teď ty chlapy, a nemůžeš se na ně spolehnout a tak dále. Ať už ty věci byly komunikované napřímo, anebo jenom to bylo citelné v těch životních příbězích těch našich předků. Nicméně, častěji se setkávám s ženou, pokud je takzvaně maskulinní, málo kdy je to její skutečně pravá esence. Velmi často, častěji, jednoznačně častěji, je to ten případ, že ta žena si zvolila maskulinitu jako svou obranou slupku. Jako určitou ochranu před tím, aby se jí věci nevymkly spod kontroly a ona se opět nestala zranitelnou. Ale přitom tam je ta touha být zranitelná, odevzdat se. A to mi vlastně přitáhne muže, který je silný, který je pevný, který mě bude chtít ochraňovat, pokud já si autenticky dovolím svoji zranitelnost. A já vím, že mnoho žen se teď naježí a řekne si, no ne, teď já jsem byla dřív zranitelná a on toho zneužil, já jsem mu věřila, tadadá. Ale když jdeme do té autenticity, do té hloubky, tak opravdu i ta naše zranitelnost, otevřenost má obrovskou sílu a u muže probouzí, řekla bych úplně put, jako nás chránit, pečovat o nás, nosit nás na rukou, jo? A jo, určitě to nebude každý muž. Jako žena buď moudrá, vybírej si, jo? Ale když si dovolíš ten kontakt s tou svojí hlubokou esencí, být v kontaktu s tím, co se ve mně opravdu odehrává pod povrchem toho všeho, těch případných nánosů a slupek, tak mám mnohem větší šanci, že si přitáhnu muže, který je v souladu s tím, co mám uvnitř sebe,
A znamená to i, když si dovolím svoji zranitelnost, svoji ženskost, svoji jemnost a měkkost, ve které je ale velká síla, tak mám mnohem větší šanci, že si přitáhnu partnera, který bude v sobě stabilní, pevný, který mě bude chtít zahrnout jeho pozorností a láskou, bude mít drive dělat pro mě věci, jo. A to znamená, že my tu polaritu, nebo tu vztahovou polaritu můžeme opravdu ovlivňovat naším vlastním nastavením. Já když se znovu vrátím k té otázce, která byla, co s opačně polaritním mužem, on je velmi ženský, je pasivní ve vztahu i v sexu, je velice zranitelný a je zraněný absencí otce. Tomu předcházelo, že já jako žena jsem si takového muže vybrala. A že už předtím pravděpodobně, už na začátku vztahu, jsem víc zase byla já taky opačně polaritní. Taky jsem byla v té své maskulinitě až moc a to dovolilo, abych vstoupila s tímto mužem do vztahu. A pak jsou odlišná doporučení pro ženy a pro muže. Pro ženu to znamená opravdu podívej se, jak se můžeš uvolnit, podívej se, jak se můžeš dostat do svojí vnitřní síly, která je právě třeba i ve zranitelnosti a měkkosti. Ale to neznamená, že by si byla vydaná na pospas. Ne, tam v tom je obrovská vnitřní síla. I když v té první fázi, když se začneme otevírat, můžeme mít pocit, že jsme holí jako kuřata a že toho všichni můžou zneužít, ale ve výsledku je v tom obrovská síla, v té naší měkkosti. No a na druhou stranu muž, který, jo, skutečně, absence otce, často vede chlapce k tomu, že o to víc se snaží potěšit maminku, snaží se zjemnit, snaží se třeba dát stranou ty svoje mužské kvality, přirozenou zdravou agresivitu, přirozenou zdravou divokost. Jo? Kluci, který vyrůstají ve větším kontaktu s ženami, což může být maminka, učitelka, sestry, tak si navyknou na ten ženský svět a můžou mít tu zkušenost, že jejich přirozeně maskulinní kvality, které sebou nesou určitou divokost, bojovnost, v tom světě vlastně nejsou vítány, nebo že dokonce zraňují to ženské pole, že zraňují tu maminku, zraňují tu učitelku a tak dále. No a tak to dá stranou, jo, tak se naučí být jako hodný, ale tím dá pryč obrovskou část svojí síly a bohužel i svojí sexuality. Protože ta mužská sexualita potřebuje být v kontaktu právě i tady s tou divokou, v pozitivním slova smyslu agresivní silou, kterou muž přirozeně má. Co v naší kultuře chybí, je vědomá kultivace téhle síly. Jo, tím, že jsme několik generací vlastně vyrostli už bez těch otců víceméně, a protože za války ty otci už nebyli, že jo, pak druhá světová válka, pak zmizeli jako v těch pracích ty otci a kolem dětí byly vždycky jenom ženy a tak dále, tak tam už dlouhodobě chybí ten, řekněme, pozitivní mužský vzor. Samozřejmě nechybí úplně, ale v mnoha domácnostech zkrátka chybí a chyběl. No a tím, ano, máme v poli víc mužů, kteří se nenaučili využívat tu svoji mužskou sílu. Ale v tom jádru to je. A já se velmi často setkávám s tím opačně polaritním vztahem, kde žena je navenek maskulinní, je srovnaná, je disciplinovaná, má řád, má strukturu, má věci pod palcem, má jasnost, ví, kam jde, ví, co chce a muž je víc takový uvolněný, dalo by se říct někdy až tak jako rozpitej, nechává ty věci tak nějak být, moc nemá ten drive, moc nemá tu energii. Jenže ona je to falešná polarita, protože ta žena v sobě má to ženský jádro, který se touží odevzdat a ne to řídit, a on v sobě má to mužský jádro, on chce ty věci řídit. Ale radši to nechá na té ženě, protože je to v danou chvíli pohodlnější a protože se to tak v životě naučil. No a zajímavé to je, když si pak s těmi polaritami začnete hrát a vědomně experimentovat, abyste teda předali tu polaritu na druhou stranu. Jo? Což
lze i skrz takové jednoduché hry, jako hra Yin-Yang, kdy třeba si řeknete tak dneska, anebo pokud by na vás byl dlouhý celý den, tak si řeknete tak hodinu, nebo následujících 10 minut, ty povedeš a já budu následovat a vyměníte si to, jo? Nebo dneska večer vedeš ty, jo? A vlastně předáte to vedení partnerovi, který třeba vůbec není zvyklý vést, ale vy do toho nezasahujete. A nebývá to jednoduché, protože většinou ve vztazích jeden je zvyklý vést a druhý je zvyklý následovat. A když si to najednou máte prohodit vědomně, záměrně, tak ten, který není zvyklý vést a má vést, říká, ježiš, co budeme dělat, já nevím. Nebo na druhou stranu ten, který má následovat, mu do toho zasahuje a kecá a nenásleduje tak, jak by mohl. Proto říkám, je to hra a je moc hezké s tím experimentovat. A někdy zjistíte, že je v tom velká radost, když si tu polaritu prohodíte, když si prohodíte to vedení, že to je nabíjející a že je v tom i taková jiskra jako vášně, jo? Že se rodí právě i na té rovině intimity a sexuality něco zajímavého. Tak s tím se dá moc hezky hrát. Většinou to bývá hra, aby se integrovala do života, tak to pochopitelně trvá nějaké období. Ale určitě chci říct, že pokud narážíte na to, že váš partner nebo partnerka mají takzvaně opačnou polaritu, jsou moc v mužský nebo v moc ženský energie, mužský žena anebo v ženský muž, tak to neznamená, že je všechno ztracený a je dost dobře možný, že vy se k sobě perfektně hodíte, akorát máte ty slupky a jako žena si možná vytvořila tu obranou maskulinní slupku, jako muž si možná vytvořil tu obraně pohodlnou feminní slupku, ale když ty slupky sundáme, tak se dostáváme k sobě, do své síly, do své autenticity a z toho i ten vztah je samozřejmě mnohem zajímavější, když si dovolíme být sami sebou naplno. Když se potkáváme v těch slupkách, tak ten vztah je řidší, není tam tolik energie, není tam tolik živosti. Ve výsledku je to i vyčerpávající, protože my nejsme v té své autenticitě a nemáme odkud čerpat tu svoji sílu. No a ve výsledku, jak bych odpověděla na tu otázku, co s opačným polaritním mužem? Podívat se v první řadě na svoji vlastní polaritu, ženskou, a říct si, OK, co já můžu udělat, abych se víc uvolnila, aby mi bylo v životě radostněji, abych zažívala víc potěšení, abych byla šťastná jako žena, protože to všechno souvisí k té ženské polaritě. To jsou silný témata, kterými se zabývám v ženských kurzech. Trilogie Šťastné ženství, nebo můžete vybrat i jeden z toho cyklu, například Láska je tvůj zdroj. To jsou kurzy, které hodně vedou do té naší ženské polarity. Už jenom dotek s těmi tématy, která ve skupině probíráme a dotek toho, byť virtuálního, ale velmi intenzivního ženského kruhu, nás obrovsky podporuje v naší ženské polaritě. A skutečně vím, že ženy, které do toho vstoupily, tak pak psaly, že jsou opravdu uvolněnější, šťastnější, spokojenější, nezávisle na podmínkách. A že na to ty muži reagují tím, že jsou víc ve své síle, že jsou jasnější, že o tu ženu lépe pečují. A to je ta cesta. Jo? Pokud je partner otevřený nějakým změnám a práci na sobě, poslala bych ho na nějaký mužský kruh. Můj kolega Richard Vojík pořádá teďka třeba na začátku února sraz hustých mužů, což je úžasný prostor pro to, kde muž se dostává do kontaktu se svojí vnitřní silou, ale i fyzickou silou. Ono to není jenom o duši, ale i o těle, takže tam se hodně pracuje i s tělem, s využitím té tělesné síly a s takovým zocelením, což je nesmírně důležité. Pro každého muže je tak důležité, aby on vědomě se v průběhu života stále znovu a znovu posiloval a zoceloval, jak fyzicky, tak duševně. Jo? Od chlapce po dospělého muže, protože v mnoha kulturách se starali, aby kluci prošli nějaký přechodový rituál, kde se zocelí, kde se zpevní, kde rozvinou tu svoji sílu, ale v naší společnosti tyhle rituály vymizely. Takže někdo to získává třeba skrz nějaké oddíly a sporty a tak dále, ale mnoho mužů tuhle kvalitu nezískají vůbec, prostě vyrostou bez těch výzev, které patří k tomu získávání mužské síly. A pokud se muž vydá tímhle směrem a začne vědomě posilovat sebe sama, svýho ducha,
a svý tělo, tak pro nás ženy je to balzám, jo? Protože to udělá obrovskou část práce za nás, když muž tímhle způsobem vědomě pracuje na sobě. Ale když nepracuje, tak to není všechno ztraceno, protože my máme zase taky svůj podíl na tom, jak ten vztah utváříme. A tím, že se zjemním, že povolím, že pustím, že se zaměřím na vlastní spokojenost, na vlastní naplnění, na vlastní radost ze života, nezávisle na podmínkách, které jsou kolem mě, tak tím zase ovlivňuji ten vztah, tak abych tomu muži přenechala ten jeho díl a dala mu prostor pro rozvinutí jeho síly. A opravdu je to velmi hluboká a efektivní cesta. No a pokud jste naklonění oba dva něčemu dělat něco v tomto ohledu, tak třeba úžasnou platformou pro to je Retreat pro páry, víkendový kurz, který pořádáme online i offline s mým kolegou, takže jsme tam zastoupení jako lektoři muž a žena. A v té online podobě poběží teď 21. až 23. ledna. A je z toho potom na měsíc ještě záznam pro ty, co třeba nemůžou o víkendu být plně přítomní, a nebo potom v živé podobě na začátku února. Takže určitě je prostor, kde i jako partneři můžete získat velmi intenzivní impuls, nejenom k partnerské polaritě, ale mnoha dalším oblastem vztahu, sexualita, intimita, emoce, komunikace. A moc vám přeju, abyste ve svých životech a vztazích byli šťastní. Opravdu si podržte tu myšlenku a přesvědčení, víru, že máte právo na štěstí, máte totálně právo na to být spokojení, být uspokojení, být nasycení tím životem. A pokud už delší dobu třeba jste v nějakém, já nevím, příkoří nebo stavu, který vás vysává vám energii a vy cítíte, jak vás přestává bavit život nebo něco v tom životě, opravdu zatřeste sami sebou a řekněte si, ne, takhle ne. Ne, vždyť já přece ten život chci žít jiným způsobem. Opravdu nejsme nikdo z nás, i když se dožijeme 100 let, pořád se dá říct, že tady nejsme tak dlouho na to, abychom ten život jenom trpěli. A opravdu každý den našeho života bychom měli vědomě tvořit. A pokud to, co prožíváme, jako určitou újmu a tak, to neznamená, že by do života nepatřily smutky a tíhy. Je to součást naší lidské zkušenosti a je to důležitá součást. Ale pokud v tom smutku a tíze a nepohodlí bydlíte v uvozovkách už nějak moc dlouho, tak je opravdu na čase udělat nějakou změnu v sobě, která pak jako ten efekt toho kamene, který se hodí do vody a vytvoří to ty kruhy, tak ono to pak vytváří ty změny i venku. Takže já vám moc držím palce, abyste vytvářeli a prožívali co nejkrásnější život a vztahy. A spoustu inspirace najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit k odběru. Hodně tam mluvím o vztazích, o intimitě, ale i o osobním rozvoji. Promlouvám k ženám, ale i k mužům. A budu moc ráda, když z toho, co tam najdete, budete moc čerpat. Další inspirace je i na mém webu denisapalečková.cz, kde najdete například 3 klíče pro naplněný vztah, minisérii 3 videí nebo takzvané zbližovací karty, které jsou určené pro to, abyste se lépe poznali sami sebe i sebe navzájem, ať už ve vztahu nebo třeba s přáteli a s rodinou, a mnoho dalších pokladů. Mějte se krásně a já se budu těšit opět na viděnou.